Koncert žáků Základní umělecké školy Jaroslava Kvapila potěšil přítomné ve čtvrtek 24. května. Jaký význam má pro děti, řekněme, takové vystoupení úplně v jiném prostředí než v Lidušce? Tak řekla bych, že tady to asi bude mít dvě roviny. Tak první je ta lidská rovina, to znamená, že jestliže jsme na půdě Masarykova onkologického ústavu, tak myslím, že to hovoří samo za sebe a je velice důležité v nich vychovávat pocit nějakého, ne soucitu ve smyslu něčeho falešného, sentimentálního, ale prostě pocit někomu chtít udělat radost. To je, myslím, zcela zásadní. A samozřejmě v druhé řadě je pro ně velice důležité mít pódiovou zkušenost. Ta je nezdělitelná, ta se naučit nedá, ta se získává skutečně až při akci samotné. Takže mít možnost zahrát před publikem je pro ně cenné. Děkujeme. Jak byste ohodnotila výkon? Já bych řekla, že byli částečně poznamenány trémou, což je v pořádku, tak to má být a z toho se má každý žák postupně vzpamatovávat a učit sám se sebou pracovat. A pak jsou tu už výkony jisté, které už mají za sebou určitou zkušenost a už je na nich vidět určitá suverenita. Dá se prozradit, jak dlouho jste to trénovali, řekněme pár měsíců nebo v kolika hodinách? Je to rozdílné, protože s někým už některé skladby jsme měli připravené delší dobu a to bylo zřejmě i cítit. S někým ten repertoár je novější, takže ještě to bude chtít nějakou dobu k dopracování. Mně se vystupovalo dobře, protože tady byla dobrá akustika a i to mluvené slovo, které jsem tady předváděla, tak se krásně neslo a myslím, teda doufám, že mě bylo rozumět i do zadních řad. Prosím se najít pána, který pochopí, že jsem Hana, a ne Ludmila, kterou jsem po čtvrté už neodpustil. Já jsem Ester Gajdošíková, je mi 14 a zpívalo se mi tady dobře, protože je to takhle moc hezké udělat někomu radost. Já jsem Ela Gajdošíková, je mi 11 let a zpívala se mi tady dobře. Zpívalo se jí to tady dobře, jo? A co vy, děvčata, tak někdy třeba, že byste chtěli, já nevím, půjdete do Superstar, nebo spíš jako někde na konzervatoř, nebo jak? Já bych spíš se chtěla věnovat potom zpěvu na střední škole, pokud bych se tam dostala na pedagogické liceum. Tam se ten zpěv taky hodně tak projevuje, no. Co ty? Jako myslíš, že někdy by ses mohla živit zpěvem třeba? Že by se ti to líbilo? Jo. Jo, proč? No, protože ráda zpívám. Školu založil před 136 lety Leoš Janáček. Dnes je nejstarší uměleckou školou v Brně. Za dobu existence školy ji navštěvovalo na 130 000 dětí.